Jseš tu, Mori? Ano, jsem tady. No, jeden týpek mi tady v chatu napsal celkem good point, vole. No. Když chcem uklidit čestky, že jo, jak bys to udělal doma, vole? Míšo! Je zle. Nechceš jí přijet k nám na server? Míšo! Fucking sperma. Fucking sperma. O, Rotope, to je bojový umění, vole, čum! Orel, pták, Áďa Rebák! Pif! On mě učí tej tu, jako tej ten styl humoru a mně se to jako líbí, Pečem, takže... Nejdem. Mám ještě jeden, Mori. No, tak podělej. Jaký pták je zároveň auto? Nevím, kámo. Vrána! Suicide is badass! Jo, takhle, aha. Mám tě rád, je to... Co bylo, do... Jak tě někdo zašpuntoval, ne, v tu chvilku? Jak to sdělo, vole? No, jak když tě někdo zašpuntoval, vole. Cement je frajer, včera do tvý díry, omylem zajel. Kdybyste to nevěděli, tohle je cement. Neumí nic napsat pořádně a je to dement. Cementem máš u mě tvojí vlastní songu, ty vole. Píš si to. Jo, radši ne, vole. Asi půjdu zpátky k myšce. Moriarty, já za to nemůžu, že jsi mě ožrala. Ty jsi prostě seděla u baru a říkala si cuky pí. A já, Moriarty, já už nechci. A ty dělej, než ještě toho panáka. Aha, dobře, protože žena má vždycky pravdu. Tak já si ho dám. No, opila jsi mě, byla tma. No a pak už si toho moc nepamatuju. Ale musím říct, že jsme si to určitě užili. No. Dobré! Kamo, ale on to fakt sere, ten debil. Ty vole. Dobře. Ne! Ale čekám tam dlouho. Kámo, vidím tady inteligenci, ze Cyberpunk. To budu mít ne, to je ty vole, to je tak, já nechci botat, ty Ukáž. A co mám, on mi tam vyjde prostě, ne? Že hej, nepojedeš nikam, ty vole. Dobrý týmej, Wolfie, no vám to tam dá. Píchy, píchám tě do míchy, čumíš jako pípí. Ježiš, já nechci nic kupovat. Prostě, jako když rodiče koukají na nějaký film, ten kluk přijde za nima a řekne jim, hej, přepněte to na porno, já chci vidět vaši reakci, až uvidíte, jak to... Jak dva lidi souloží prostě, dělej mami, přepni to na porno, já vás chci vidět tu reakci, jak se budete tvářit. Hrozně mě to zajímá, dělej. Chápeš, tak úplně tohle je srovnání toho kluka, když přišel sem a píše mi, hej, jdi se podívat tamhle. Chápeš, prostě, out of nowhere. Chat, čekám, kdy mi napíšou Sinners, že chtějí, abych šel za ně hrát Rocket League. Čekám na to každým dnem. Už založili konečně tým, tak čekám, kdy kapitán se mi ozve a řekne, hej, cuky, tak ty seš jasný, brácho. A řeknu, víš co, Cinder jsou na mě moc špatný, potřebuji lepší tým. You serious? Oni řeknou, tak sorry, no ale víš co, G2 ti asi dveře neotevře, ale otevře. Oni je fakt žerou, vy agresoři! To jsou agresoři, jdeme po nich, takhle by to nešlo, musíme jim udělat nový akvárko, tohle není prdel, oni mi zabijí ryby. Tak to ne, uděláme vám nový akvárko, tohle není prdel. Vy jste mi stihli zabít všechny ryby? Nestihli, ne? Ne, ještě ty nějaký jsou, kde seš ty hajzle? Hajzle nevěrnej, jdeme do hajzlu. Ty žrouti ryb, no tak to ne, oni mi zabíjeli moje ryby. Mám všechny prachy pro emotikonu před jménem. Voj Litterboy, já ti za to děkuju jenom z toho důvodu, jaký jsem viděl úsilí, ty vole. Jaký jsem viděl úsilí, který si do toho vložil. Kámo, těch 190 bitů, co jsi mi poslal. Ty měli pot, slzy a krev. Dobrá práce, kámo. Radši se stáhnu a když jsem v pyžamu, tak se slíkni. Teď to musíš jet prostě totálně na ostro. Tohle není žádný přátelský zápas, tohle je prostě na ostro.
Fuj, česnek, ty vole, no ty dobytku nechutná, no tak ty kráso. Ty kobro, zdraví tě, ahoj. Kobro? Ty go na ní nedejchá, drž k***a, vole, jak musíš zadržet dech, abys měl tlak v koulík a pak to je samo, vole, víš? A nebo můžu zkusit davel vtip, což třeba, víte, jaký starý pán je i pták zároveň? Krákonoš. A víte, jaký kouzelník je i medvěd? Brumbal. Ježíš, to je jak ten vtip s tím slonem, ty vole. Hele, Mori. No? Co uděláš, když máš slona na plotu? Popíkne plot. No ne, asi. Hochu, v zimě, jsem si normálně myslel, že jsem holčička. Já ti říkám, že kdybych se narodil v zimě, tak ten doktor řekne, je! Paninko, buďte ráda, máte holčičku. No, normálně, kdybych se narodil v zimě, tak říkají, ježíš. Ne, sorry, to mám od Davela prostě, to je... No já, počkej. To je Davelovina. Počkej. Vyvnu toho Davela. Počkej, on je tady. Je to žlutý a nedokáže to přeskočit plot. To je to. Bagr. Ježišmarja, Mori, poslouchej, dejte od mýho moderátora, jo? Ano. Obchází žížela talíř se špagetama a povídá, tady je grupáč. Fak na Ale Davele, pak mám ještě Karla. Zase počítače, vole. No, hele, Mori, ale poslouchej, pak mám Davele ještě Karla. A ten je multifunkční, kámo, Karel. Umí no, udělat večeři. To stavuje, to jo. Rychle, vole, Karel. Kámo, no, ten ale saje, ty jediná vlastnost, kterou Karel má. No a tak jako vysavač má hlavní vlastnost to, že saje. Ne. Ještě pomáhá lidstvu. A podle savosti se toto určil. Tak to můj Karel teda moc nesaje, vole. Jsem si vybral špatného Karla. Ten nemá asi takovou savost, vole, no. Ha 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 ha!